hodně vystoupení našich fotbalistů. I utkání druhého kola Fortuna Moravce z Leské divize skupiny je porazili celý fotbalový klub Šumperk 4-0 po poločase 2-0. Dvě branky vítězů dal hráč číslo 9 Neruk Andri a po jedné přidali hráč číslo 17 Vítek Jiří a hráč číslo 15 Novák Marek. Nejlepším hráčem hostí byl vyhlášen hráč číslo 8 Smrž Marek. U domácích hráč číslo 17 Vítek Jiří. Takže žádám oba hráče, aby si přišli ke vchodu do kabin převzít cenu za nejlepší hráče. Takže už mám tady nejlepšího hráče hostí, hráč číslo 8 Smrže Marka. Marku, dvě utkání, obě bez bodu. Jak ty jsi viděl dnešní zápas? Dneska jste zaslouženě vyhráli, jste ve všem zaslouženě. Nechali jste ho úplně. Čem byla ta příčina té vysoké porážky? No, přišlo mi, že jsme ještě v autobuse, že jsme celý zápas dostali. Vy jste celkem hráli hezký fotbal, ale připadalo mi to tak, že po 20 a koncovka domácí brankář vlastně neměl práci. Máte pravdu, my jsme měli první střelu asi v 85. minutě a přímo na toho mandu. Tak jo, tak se oklepte z té porážky, ať se daří. Děkuju, mějte se. A už to mám, Jirko Vítka, nejlepšího hráče domácího mužstva. Cenu předává hlavní pořadatel Zemánek Vojta. Jirko, dnešní utkání vyšlo po všech stránkách, navázali jste na zdařilý útok ze Skaštic. Čím je ta proměna? To má 4 góly, nevím, kdy jste naposledy dělali. Těžko říct, myslím si, že taky tým to zvládli výborně a soupeři to vůbec něčemu nepustili. Rychle 2 góly asi. Jestli si pamatuješ na ten gól, dal jsi vůbec někdy takovou branku, nebo kolik za to byla branka na Vsetíně? Vsetíně to byla první branka, takže si dají fakt rád a doufám, že ještě další přibude. Řeknu ti, že to byla vstřela par excellence, sedlo ti to teda úžasně. Byla to nahoda nebo jsi to tak chtěl? Chtěl jsem trefit branku a řekl jsem, jak jsem to plácel. Tak jo. Gratulace k výkonu a se daří další utkání. A už tady mám asistenta domácí, pana Martina Prokopa. Martine, dvě utkání, 6 bodů, 0 na kontě. Jak hodnotíš ten novou soutěž? Určitý stav, který jsme měli na někoho z nás zvyklí za to rádi. 3 body byly velice pro nás důležité a se nám kompletně celý mančel zvednul. To a to, co to jsme chtěli potvrdit dnes. Určitě jsme věděli kvality hráčů, hostujících. A nechtěli jsme to, aby jsme to, co jsme získali venku, tady zmarnili. Musím říct, že super kvalitní a dobře jsme se na ně připravili. Ve všech stránkách, jako myslím, že kluci odvedli 100% výkon. Před zápasem se nešťastně zranil Andrej Recojčuk, je zraněný i Stuchla. Stuchlík je zraněný. Jak jste si vybrali za psanici těch dvou hráčů? Určitě Honza Stuchlík je jako kvalitní hráč, určitě nám chyběl. Jako, musím to říct, jako, že jsme přemýšleli, jak to udělat, aby jsme ho nahradili v jeho ofensivní fázi. Ale asi se nám to podařilo a ještě v průběhu rozcvičování se nám zranil jeden taky z kvalitních backů. A za to jsme byli úplně překvapení, co se stalo. Věděli jsme, že nějaké problémy měl, ale obnovilo se mu to a chtěla to asi další rekvalifikaci jako zdravotního stavu. Teď zajíždíte do Olešova, ten prohrál vysoko s Bečkem brněnské zbrojovky. Jak jsou na těch dovolení kolo, kde většinu bodů pozbírali hosté? Určitě to bude, já si myslím, že takové ty zápasy, ať je to doma nebo venku, doma, někdo je rád za to potvrzovat tu kvalitu našeho herní a tady ty body. Rád bych, aby zůstávali doma, aby soupeři
co tady přijedou, neodváželi odsud body. To je pro nás důležité a my jdeme zápas od zápasu, aby jsme získali maximální počet bodů. Je nám to jedno, s kým hrajeme a nedíváme se na soupeře. Tak děkuji za rozhovor a rád se daří dalších utkání. Taky moc krát děkuji.